Krásný dobrý den, přátelé. Vítáme vás u zbrusunového pořadu Rivaláci, který je určen všem fanouškům Rival Trophy. No a protože nám Rival Trophy a především lidé okolo něj leží na srdci, připravili jsme si z několika z nich pár zajímavých otázek. Nebudeme to zdržovat, pojďme rovnou na prvního z nich. Jsem Jaruna. Myslím si, že co se týče Rival Trophy, tak jsem pro spoustu lidí taková jako trochu rarita, takový jako maskot, talisman, protože spoustu lidí se řekne, tyhle, ona je stará, jezdí, jako začala s tím nedávno a jezdí, jako jo. A jako je to, bych řekla, i trošku motivace pro ty starší ročníky, že jako je takovýhle úlet se dá podnikat i třeba v tom důchodovém věku. Jak to vzniklo? Jako dobrý úlet, bych řekla. Jako. Třeba tak, no. Protože my jsme vlastně jezdili tu úplně první sezónu, co bylo ještě pod jinou agenturou, takže to bylo jako parta tyho cvoku. Na startovním roštu nás bylo někdy 5, na konci i 15, takže hustý. Jako. A bylo to jako hrozně, jako hrozný úlet, hrozně to bylo, jako to bylo šíleně, žádný zkušenosti, nula všeho, jako, ale strašně moc emocí, takže to bylo jako super, na to vzpomínáme hrozně jako rádi, takže to bylo úplně, jo, fakt jako emoce tam vedly, jako bylo to super, jako jak to bylo komorní, takže dobrý. Já bych se chtěla nerozbít, já bych jako fakt jako chtěla se neléčit, nezalepovat furt tejpama, nechodit na rentgeny, tak to je takový cíl pro sezónu, takže skvělý. Protože když to necháš vlát, tak se potom dovrátíš do toho zpátky do depa jak pes, máš tam ty kaštany, co mají ty pouliční psa. Víš co, ale ono jako, vy chlapi tomu dáváte moc význam, ale oni na ty velikosti fakt jako nezáleží. Doufám, že to všechno vystříháte, takhle pičoviny. Už je domů. Neuvěřitelně pozitivní osobnost a právě proto si myslím, že si zasloužila být tím prvním rybalákem v našem pořadu. No a tím dalším, kdo přijal naše pozvání, je neméně veselý borec a tentokrát je z lázeňského města Luhačovice. Od 99. do roku 2007 jsem jezdil velkou cestu. Začínal jsem 125 GPčka, potom jsem jezdil volnou 600 a končil jsem supersporty. Loni jsem měl půjčenou dvakrát motorku od Piera. Chytlo mě to natolik, protože to po mně takový docela po 14 letech návrat na cestu. Jezdil jsem motocross, tam jsem měl hodně úrazů. Zatím mám půjčenou od Piera motorku. A budu mít novou motorku, svoji. Chci být hlavně účastníkem celého šampionátu. Tak dneska byly tréninky na vodě a potřeboval jsem si vyzkoušet motorku. Nastavili jsme nějak podvozek, cítil jsem se velice dobře na tom. A uvidíme, zítra má taky pršet, má ale potom být slunko. Takže uvidíme, jako je tady hodně střelců, myslím si, jako, že to bude velice nabité a zajímavé. A cíl je takový, že samozřejmě bych chtěl být v top 10, no. Co s ním? To zahodí, no. Tam to zdechlo, kurva, jaká si. No moji, já jsem ti to udělal a takové, no. Víš, ale. Tam už jsem jako si mladou holku a kam s tím jdeš, ti to po cestě chcípne, vole. Hej, mi vole, hotový, vole. Vypadněte z mého auta. No, řeknu ti ještě, že nerozumím moravsky, protože se mi zdálo, že pár výrazů by konci bylo trošku hrubšího zrna. Pravda, ale proto raději opouštíme Moravu a s naším dalším velmi půbavným hostem se přesuneme dále na východ. Tak som Dominika Bušová, som zo Slovenska, jazdím riválku a momentálne jazdím v kategórii Fast. Je to moja premiéra, tak som zvedáva veľmi.
No, cez sociálne siete, neviem už ani cez koho vlastne, ale jazdil na PBS-ku, tak aj tam bolo vlastne označené, že kto to je, tak som si to už viac pozerala jedno s druhým a potom to prišlo, som si to objednala od Piera a o týždeň od vás som si išla do Čech pre motorku. No, zatiaľ najlepšia, keďže vlastne prvá sezóna a hneď som vyhrala svoju kategóriu, čo bol neskutočný pocit. A uvidíme, že čo teraz to bude vo fastoch, lebo dúfam, že ma potiahnú ľudia, alebo teda jazdci a bude to o niečom inom a mám veľkú zodpovednosť. Včera som prišla ráno, tak sme to hneď prezvali na mokre, keďže pršalo a bolo zle počasie. No a spravila som pár kôl a čo čert nechcel, tak som padla a hneď som si prepichla aj gumu, takže skončila som. A je tu viac Slovákov, aj už aj chvála Bohu na Slovensku sa to rozrastá, aj na základe toho, že je tu v Čechách toto a ja som sa tu účastnila, Rival Trophy, tak už vedia o mne na Slovensku už viacero ľudí. A hlavne teda tí, čo jazdia bigbajky. A spolu je nás už 10 Slovákov cca a tak nejako, čo jazdia túto sezónu. Minulú sezónu som bola tu len ja. Skôr, keď teda idem trénovať na Slovensku, tak ma prídu pozrieť aj s deťmi, keďže už majú aj deti, tak je to také podarené. Tak mi fandia a užívame si to. Tak motorku som dostala ešte len minulý týždeň, takže s motorkou nejak extra veľké skúsenosti nemám. Teraz sa tak hráme s tým podvozkom, že čo to dá. Takže som len, keď sa dálo, ani do posielky sa nedalo kvôli situácii. Takže snažila som sa aspoň tak behať alebo doma si zacvičiť, pocvičiť niečo, aby som sa udržala aspoň tak trošku v kondícii. Nemám komu, iba sebe možno. Je vidieť, že i s Domčou bylo veselo a my za její rozhovor veľmi pekne ďakujeme. No a záver se z Dálneho východu přesuneme zpátky do Čech, kde uděláme rozhovor s jedním veľmi rychlým borcem. Ahoj, tak já jsem Míra Popov, někdo mě možná znáte, někdo ne. Od malička se věnuju motorkám, začínal jsem na minibajkách, pak jsem šel něco většího, Španělsko, Itálie. Měl jsem možnost jet několik divokých karet mistrovství světa, Moto 3, Moto 2 a nakonec jsem se objevil tady na Rival Trophy. Hele, je to zajímavý, ale dostal jsem se k tomu úplně čirou náhodou, když tady jel kámoš z vejšky, tak mě říkali, jestli bych se na něj přijel mrknout, tak jako nejdřív jsem moc nechtěl, měl jsem trošku odpor k těm bitbikům, měl jsem to takový divný názor, ale pak jsem se přijel podívat, byl jsem z toho jako překvapený, jako Michal Prášek, co tady předváděl, i kluci jakože mladý, moc se mi to líbilo, uplynul pak nějaký čas a Pierre mě oslovil, jako jestli bych to nechtěl zkusit, že mě tady zahlídnul. A jako já si myslím, že tenhle ten šampionát má jako hodně smysl, je to taková mezera na trhu. Docela těžká otázka, nevím, co od toho čekat, jakože koukám, že kluci jedou fakt rychle. Měl jsem možnost se na tom párkrát sklouznout, i do kačírku nebo jakože na zemi, takže prvná jsem z jednoho páru odjel, takže takový neskušený chyby, ale jo, těším se na to, bude to zajímavý, kluci jsou rychlí a budu rád, jako když jim budu moci něco předat. No, bylo trošku, nejdřív bylo sucho, pak dešťovo. Jsem překvapený z toho, že ty PMTčka drží fakt brutálně tadyhle v mejtě. Časy jakože jsme úplně nehrotili, že jsem jim tak jezdil, ale můžu říct, že to jako fakt drží a měl jsem z toho dobrý pocit. Dneska máme sobotu a uvidíme, jak se to vyvede. Nějak se mi ten začátek nepoved. Hnedka jsem to zahodil, ale jako neskušeně na studených gumách. Tak, ale jo, těším se, bude to pecka. Míra na sebe při prvním víkendu rozhodně upoutal pozornost, no a nám nezbývá, než se těšit na další závodní víkend, který bude tentokrát v Třinci.
To určitě ano. Ale úplně poslední slovo na závěr tohle pořadu by měl mít podle mě někdo z vedení, a to tentokrát třeba Janča. Já si myslím, že neustává fakt špatný. Jdeme. Ne, to je zase krabičtě. Co je? Dejte mi výsledky.